Dámy a pánové, vítejte v Bruselu. Je 8 hodin a 10 minut, teplota 6 stupňů Celsia. Zůstaňte na svých místech při poutání až do zhasnutí světelného transparentu. Při vystupování se ujistěte, že máte všechna svá příruční zavazadla a zkontrolujte také obsah kapsy sedadla před vámi. Dámy a pánové, děkujeme vám, že jste si pro dnešní let vybrali české aerolinie v alianci SkyTeam, společnost SmartWings a naše koučerové partnery. Pro nejvýhodnější nabídky letenek, změny rezervací a doplňkové služby navštivte stránky checkairlines.com. Děkujeme, nashledanou, přejeme vám hezký den. Ladies and gentlemen, welcome to Brussels. It's 10 minutes past 8 a.m. local time, temperature 6 degrees centigrade. Will you remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off? Before leaving the plane, make sure that you have all your hand luggage and check also the seat pocket in front of you. Ladies and gentlemen, we thank you for flying Czech Airlines, SkyTeam Alliance, SmartWings Company and our codeshare partners. For the best ticket offers, reservation changes and additional services, please visit checkairlines.com. Thank you, goodbye and have a good day.
Kevin Crowdy's on the slide. Cross check, please.